mám poškrábaný, pokousaný ruce, to mám pořád. Ale je to jenom v rámci hry, není to nikdy tak, že by ty kočky na mě zaútočily, to se nestalo nikdy. Tak z mého pohledu život s šelmama je život jak v americkém muzikálu. Je to krásný život, božský. S těma zvířatama žít je takový soulad s přírodou. Oni vás bezmezně milujou. Jmenuji se Ivana Čákorová a miluju kočky. This is Ivana. She's taken her love of all things feline to a whole new level. Není to moje profese, dělám úplně jiný obor, ale kočky jsou můj život. Celkem mám 14 koček, 4 servaly, jednoho karakala, jednu bobkatku, jednoho pumáka, karuza, a zbytek jsou různý domácí kočky různých plemen. Já je prostě miluju. Moje šelmy jsou mý děti. To je hodný kluk. Když zavolám na jakýkoliv mojí šelmu, tak přijde, slyší na jméno. Když volám na jídlo, tak oni ví, co chci. No tak na prázdniny, na dovolenou, od té doby, co mám šelmy, nejezdím a ani nehodlám jezdit. Takže pro mě jet na dovolenou je vlastně za trest, protože opustím své dětičky a to já nechci dělat. Můj sen od asi 15 let bylo mít černou pumu. Černá puma neexistuje, byl to nějaký levhart, kterýho jsem viděla a byla jsem úplně zamilovaná do té kočky. První zážitek byl, já jsem vůbec nevěděla, co o to mám čekat. Já jsem myslela, že když uvidím kotě servala, takže mě pokouše, že bude agresivní, že bude nezvladatelný. Ale musím říct, že opak byl pravdou, že servalí a karakalí koťata jsou božský, mazlivý, zlatíčkový. Vůbec to nebylo, že by bylo nějaký jakoby nesnášenlivý nebo nepřátelský. Co se týká jejich jídelníčku, myslím si, že rozhodně jí líp jak já. Já se snažím, aby měli pestrou a různorodou stravu, takže hlavní jakoby jídlo, který mají, je zvěřina. A pernatá, samozřejmě pernatá zvěřina, to znamená bažanti, přepelky, orybice, co prostě lítá v lese, co se dá sehnat z honů, tak to jim kupuju, aby měli jídlo. Nikdy se mi nestalo nic, stávají se nehody, samozřejmě. Nehody se stávají, a to tak, že třeba vemu servala do náručí, serval se mi odrazí od nohy a zatne drápy a tím mě škrábne. Dneska, když jsme natáčeli s Matýskem, tak jak po mně vyjel nohama, všim jste si toho? A já jsem nechala tu ruku tak, kdybych cukla, tak mám rozpáranou ruku. Myslím si, že je nemožný, aby tyhle zvířata, které jsou vlastně chovaný na peřinkách, se nějakým způsobem byly puštěný do divočiny. To určitě by jakoby umřeli. To by nešlo. Ivana initially started her life with her cats in central Prague, but recently relocated to a new property in the suburbs that's been specially modified to provide the ultimate haven for her furry friends.
Některý lidi to nechápou, myslí, že jsem blázen. Moje kočky jsou mý děti. A tenhle dům, tenhle prostor jsem koupila pro ně. To není můj dům, to je jejich dům. A koupila jsem ho proto a odstěhovala jsem se z Prahy proto, aby oni měli svůj hezký a důstojný prostor, důstojný život. Aby měli to, co potřebujou.